Co? Co vy tady? Jo. Říkali, že tady jste. Jak to? Schoval. Jo. Že čekali tady na čáru. No, čekali, jo, ně tak, jako v poslední chvíli. Na poslední chvíli, jo. Takový čatka, ale. Ale tím to není, že jo? Kdyby jim dali dva góly, tak může pískat, co chce rozhodčí. Ještě mají na to 35 minut. Doufám, že druhý poločas většinou bývá lepší, že se to povede. Ještě druhý poločas. Ještě druhý poločas? Vamos,
Jo. Jasná, jedna určitě tam to stáhnuli, ale jako zase nedá nic dělat, no. Tak za týden to musíme udělat reparát.